Blood Moon Challenge, proč Blood Moon? Jo, počkejte na mě, co si mám u toho nacisty vybrat? Nic, to Survivora. A však já to mám selekty tady, tak tam nemůžu jít, Ty máš totální mutace hlavy, ty vole. A pojďte, musíme tryhard rychle. Mě nejde otevřít. Mě tak Co to ne. dá, vole? Jo, musíme rádio. Rádio, koukej. Máte to dneska říct Víš, já jsem tutoriál. říkal koster. Helikopter. A proč jsem sám? Dělej, otevři. A počkej, jdeme, musíme speedrun. Ale něco jsem našel. A Našel proč jsem bude problém, stěží to má. stromy jak v Fortniteu do prdele? Kámo, dělej speedrun. Dřevo! Ale nekrať mi hobby svoje dřevo. Yes, mám jelena, mám žrádlo. O, počkat, tady. Hej, to je prasák, kamr. To zabíjí. Kámo, máme žrádlo. Pojďte mi pomoct, pojďte to vybrat. Čekej. Kámo, já mám 14 z jeleního masa. What? Hele, hoši, já sbírám dřevo, ono se nic neděje. Co musíš sbírat? Jakože já tady harvestuju rád deer meat do nekonečna, prostě nic se neděje. Matěj, máš HIV? To HIV ti dá free robux. Jo. Poznat, Proč mám nějaký bludový štěkání? Ne, to sem hodím, ne? To nemůžu dát. Šéfe, Kdo Kámo. má dřevo, kdo má dřevo? Já mám dřevo. Kamo, ale tady měli... Vykrafti campfire. OK. já mám dřevo, ale já mám taktiku branu domu, koukejte. Podívejte se zvenku baráku, já mám taktiku. Ne, kámo, tam ten... Všechno jsem to prokraftil, všechno to vykraftil jsem. Vykraftil jsi campfire. Máme to všechno, ne, to jsem nekraftil, to je pro nuby, To vole. jsi fakt toto enčura, kámo, hlavně, že máš všechno, ty vole. Tak čum, vole, tak drž hubu, ne, třeba taky. Ty jsem to udělal. Kámo, kolik masa dostaneš z Hoši- jednoho? Víc než ty Sigma může dovolit. Dělej si srandu. Ono to nekončí. No ne, ale to je do nekonečna. Ne, to ne. Nebo jo? To je? Oh shit. Já, XP farma. Já mám třeba jenom 12 vaše toho dřeva, nebav možná se. bychom měli víc dřeva sbírat. Běžím zpátky. Matěj, ty to nestihneš, Torčku ty si říkám. beru s sebou, ta torčka je moje. Block Ej, bar. dejte mi maso, já jsem hladovej. Já nemůžu, ty máš... Můžu pít tohle. Já to ukrát. Kam, ale já ti říkám, my jsme v háji, protože my nemáme kamo opevněnej vůbec ten dům. Dělej teď, neotevírej dveře hlavně. Dejte mi maso, já jsem úplně hladovej. A nebo tak, mohl projít. Štípku, Takhle a otoč takhle, se, takhle. otoč se, Štípku. Štípku, otoč se. ne, nebudu to dělat. Štípku, otoč se, otoč se. Ne, to je spíš takhle si. Ej, táhni si. Počkej, otevři Není dveře, tady otevři nikdo. dveře. A střílej na něj. Ty dveře. Ej, pomoc! Zestřel ho. Easy. Pomoc! Ne, kamo, on mě sní. Tam je další. Puste mě dovnitř. No, dejte tu židli pryč. Co máš problém? Ne, Ty sex. našich je tady tolik. Seberte tu podlahu! Seberte tu podlahu! Ne, počkej. Opevníte zdi, ne, ty dveře. Máte splnit se nad sebe. Oh shit, setřelo. Ej, Ne, kdo vzal zeď? Kamo, jste blbý. tady je prostě záhod, prostě. Tady je prostě záhod. Já jdu postavit parkour oby, okej? Neberte ty zdi. Ne, já stavím parkour oby. Kamo, Benny, dej tam. Dej tam židle, vole, dej tam židle. Parkour oby. Full box. Kamo, ne. Pomoc! Kamo, proč máme zelí na zdi? Tohle si beru, hej. Hoši, rozkraďte ten celý barák. Jo, však to dělá potom, ty vole. Čum, Štípku, musíme si udělat obíčko. Kámo, útočí na mě sírový hadi. Co to meleš? Zkraťte ten barák. Kámo, takhle to v Milovicích asi. Píče! Jo. Kam zitlej? Vy jste mě zabili, víte Au. o tom, že já nemám žrádlo, dejte Tak mi si, žrádlo. já nevím jak. Tady máš dídlo. Můžu vykraftit bandáž. Matěj, ty seš ale... Proč si už? Vy mě nedali najíst, nedejte mi najíst. Prostě pekoun. Vy to můžete dropnout tabem, víte o to.
Matěj, teď... No, máte, no, Matěj, jsi jsi... prostě chcípnul se, jsi první mrtvý. Kámo, Squid Game Among Us. Dane, pojď nahoru, máme tady bejvák. Dane, Skyblock tady, pojď. Pan sedí v židli. No, vůbec nechci salát. Ne, to ne. Upřímně vám přeju, abyste umřeli. Kámo, ne. Jo. Ne, ne, na mě klipnul. Ne, ono už bude za chvilku spát. Jak si nahoru. Jako tě tam nepustí, dož to ti tam. Michale, budu se tě muset Nechám si mutnout. tež kriminální kriminálu. Já... Jau. Ten Adam Hložek, vole. Podej mi prkno. Hoď ho nahoru tady. A, Ale velký. Já tam nedošáhnu. Dál to hoď. Kouvám na dveře. Nedošáhnu pořád. Ještě nedošáhnu. tak kámo, to už je tvůj problém, ale. Kámo, někdo klepe na dveře. Jo, už to mám. Nepouštějte toho černého člověka. Kámo, jak to rotatuju. Šiku, kámo, ty jsi podle mě nepochopil jako matiky, ty jsi neudělal přijímačky, ty nám jenom učeš. Kámo, ne. Čum jo? Michal, ty podle mě se dostaneš k popelářů. A prosím tě, Dane, Je kam to moc tebe daleko. přijímali, jako. Tam půjdu sám. Kurňa. Dane, ale otevři jim, když ťukaj. Ale já nevím, kde se otevírá. Šiku, Já mě zabij nic. Dělej. Mě zabij cikání. Mě molestují barák. Ty Jak boh. se prdel. no, Dane, ale to nemůžeš říkat takovýhle slova. For real? Já to rozhesluju. No i go. Jo, nebudou to hrotit, Ne, jinak kámo. YouTube ani nevydá to video. Já mířím vysoko. Jak se má hrát do prdele. Kámo, prostě sej mi. Oh shit, bacha! Oni jsou nahoře. Oni nám kradou dřevo. Au! Já myslím, že mě kámo někdo snipnul. Já jsem myslel, že mi tam slíkli do naha. Kámo, Já Dane, mám musíme... právě jsem tu gumu používal na tak jak péro, ty vole. Jo, fakt. No, cože, fakt, To prostě Michal, mi fakt. silně pokaží, co Michal mluvil. Ale tak dám delfíny, kámo. Jestli Michal mluví, dej tam delfíny třeba. Nebo dej tam třeba zvuk bílý barvy. Je tam zvuk bílý barvy, ano, přesně tak. Zvuk bílý barvy, kámo, to jsem ještě neslyšel teda. A to je velký kus. To je, vole, to pak existuje. Zvuk bílý barvy. Tak si vyhledej white sound, vole. White noise, myslíš? Hej, vole, Šuka. ale nehrajte Ne! Skyblock do prdele. Kámo, proč bys to dělal? Kurky. Počkej, my nemáme dřevo žádný. Dobrá, jdu těšit chvilku. Já bych řekl, že máme dřeva hodně, máme že to celý Štípku, dělej, vole, rozchraň barák. Já mám našel jsem díru do zdi. Delfíni. Ne, kam, ale kde je ten dům? Nevím, máte si zase sežral, že jo? O, Ne, Michal je noob. ona to típnula bílá barva. On to štípnul. On to štípnul! On je namodralej. Běž dopryč. Ne, on to zase joinula to bílá barva, vole. Kdo to joinul? Kdo to je, kámo? Odhal se. Zvuky bílé barvy. Kdo je já? Halo. Zvuky bílé barvy, zvuky bílé barvy, Máte zvuky spektatíš bílé. mě? Můžeš mě spektatit? Ne, Jo. no nemůžu, vole. Jo. Moje zbraň vydává pozitivní zvuky svobodné Ameriky. Kde seš, Dané? 2 sekundy! Opuse, já jsem usnul, já jsem se utopil. Spí ve vodě a máve jednou nohou, kámo. Čekej, já vemu další dřevo. A dělej! Danieli, ty si umřel. Utíkej, Dané, utíkej. Dane, kolik máš HP? Hodně HP. Štípku, vemte všechny židle a dejte je na sebe. Židy. Vystřihni to. Udělejte věž ze židů. Židlí mysl, Matěj. What?
Kam já buším? Biju ti záda. Sestřel je. Ale kam oni tam jsou židle? Ne, naši židle. Dan, vem je. Kámo, Berí, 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 berí. jakýho čuráka na začátku té hry vypadlo vykrafti, tak 5 židlí. Kámo, tady dáme židy, čum. Tady dáme Počkej, kámo, já mám nápad. Ne, počkej, dáme to víš, tam je plyn, počkej. Kámo, když tak ta cesta, kterou tam máme teď je úplně na nic. Jo, mohl by se to třeba dělat jakože sklopený ty, ale ne. Je moc těžké. Nebuď chytrý. Ale co děláš ty debile? No, plynový komnaty, vole. Kámo, Ale ono já to ne- mluvím na Štěpánka. Tohle to vole. nefunguje. Však Dobrá. toho nemohli, ten To nemohl, funguje. tenhle člověk nemohl udělat přijímačky, kámo. Hej? Já už to skoro měl. Co to děláš do prdele? Já nevím. Dej Erko. Já klikám. O. Počkej. Co děláš? Ono to nejde natočit. Ale dej Erko. A počkej teď. Didi. Kámo. Kámo, tady proč budou to židy. tak- Dobrý, takhle to stačí. Já jsem bílej. Ne, kámo, kde je podlaha? Jsi popelka, kámo. To tě někdo zavřel do plynu, jak to se vám dostat? A se pochcel. Je to normálně vyplo. Kámo, nechci. Můžeme hrát CSko. Nejdem. Jo. Kámo, vole štípku, jsi úplně prclej na hlavu, klikni na Erko. Kámo, to nefunguje. On je úplně vyvrdanej, Mám že to, mám to. točí, vole. Říkat, já tam tady postavil barák. Ale musíš začít nažil, abys tam mohl. Je to v něm ta židle. To kdo řekl? Počkej, já mám dobrý nápad. Ne, pomoc. Dej to víš. To jsi zařval v ozvěně. Já nevidím, počkej, štípek se na tebe musí Kde podívat. ty židla? Kde jsou ty židla? Ne. Kde máš tu židli? Symbol míru. Sakra, ne, už ne. Kámo. Dane, symbol míru. Jo, to tam je tam symbol míru. 20 sekund, ne. Hej, Dane, měl jsi Já si jsem chtěl vysprchovat, sprchovat, ty vole. jsi z toho, normálně jsi z toho hlednul. A ne, pojď se Jdeš se vykouřit. teďka vysprchovat, teď se vysprchuj. Ty vole, jsem posral. Oni Je lítaj. tam. Bacha, ve vzduchu. Dané, nálety. Jo! Hoši, podle mě jste si vybrali špatnou stranu, špatnou vlajku, vole. Káma, ale pořád se dám si do těch židlí. Tak si nesedej, ne, žide. Kámo, co zas... Počkej. Jo, prdele, nekejte mi do života. Kámo, Štěpáne, ty jsi úplně v prdeli. Fakt. Ano, se to točí divně. Oni dělají běž. Dane, sestřeluje. Bacha, nálety. Nálet! Dane, jsi šílenej. Jsou Arabové. Pojď za mnou do Do pece. Plynová komora. Je tam, je tam. Ne, kámo, je tam děura, počkej. Oni dělají běž prostě, nepočkej, Dané. Není v pohodě. No, oni to ničí. Sestřel je. Mám je. Hej, možná bychom mohli postavit ještě výš naší věž. Tady už to není bezpečný. Ne, sere, vole, zavřete se do plynu. Počkej. Prosím tě, Štípku, ty ani neuví... Šípek se to naučil. Kurňa, Hovno. Čekej. On se naučil rotovat. O. Rotuj. Kamo, já nevím, Počkej. kdo je víc stupidní. A jedem. Ne, kde to je? Jo, tady. Oh shit. Ty vole, ty jsi mě vypnul. Kámo, já spím bez stoje. Yes. Jo, přesně tak. Do srádu skládáš všechno, co se hejbe. Kámo, I když se to ani nehejbe. já se nemůžu dostat nahoru už. Dej mi tady nějaký prkno. Tamhle to. Nemám Já ji nedočáhnu. já tam prkno. Dane, podej mi tam to prkno nějaký. Proč zvoní? Ale jak Michal. Cililing. Mates by se hlady pral. No, nevíš. Dobře. Umřu, 3, 2, 1. Mně to nejde. Mně to nejde položit. Já nemůžu. Jsem mrtvej. Mně to nejde.
Ne, já umírám, Já nemůžu. Já Já se dusím. Jakýho Helena zabijem? Co tam dále, kurva? Dělej, Dané, pojď. Pomůžu, umírám. Dělej. Umírám, už se skoro mrtvej, dopni maso. Rychle, už se dusím. Dané, běž do toho krbu a opěš ho, dělej. Dané, běž. Lutím. Dané, běž. Ale, už má píči. Skoč si. Ne, nech mě. Kde je ta postel? Kde je? Čukaj vám, vole, na barák, čukaj vám. Kam vzal tu postel? O, bacha na lety. Au! Já jsem knoklej. Co děláš? Já nevím. On brečí. Pozor, kebab pračo. Jo, to je stín, já přilím na stín. Tam jsou démoni. Kde? Tamhle. Ne. Jo, byl tam. Já se dusím. Zastřel ho. Pozor, kebab pračo. Au! Nebo další posun kebab pračo. Já jsem mrtvej. Ne. Já jsem mrtvej. Mě jumpscarnuje. Ne, já jsem mrtvý, já už se dusím. To je Tak jsou- Pokémon. Já tam skočím. Mrzlo mi koule. Já jsem na zemi, vole, co dělám? Jsem debil. Už brečím, vole.